nebo si snad myslíte, že by ta trojka nebyla zaplněna jak díky silné vietnamské komunitě u nás, tak díky zájmu turistů navštěvovat vietnamská města a ostatně jedna ze smluv, které teď budeme podpisovat, se týká právě výstavby velkého přibořského hotelu. To je příklad. Přátelé si mají říkat i nepříjemné věci. Chceme-li podporovat turistický ruch, je dobré, aby pro české občany byla zrušena krátkodobá turistická kríza. Vietnam už tato krátkodobá turistická víza zrušil pro Francii, zrušili je pro Německo. Je snad Česká republika něco méně než Francie či Německo? Je k vám méně Česká? Třetí věc, kterou se díky Bohu podařilo vyřešit, byly dva neúspěšné investiční případy, tedy případy českých investic ve Vietnamu. Vážím si přátelského města, že právě při příležitosti a v den na návštěvě byl jeden z těchto případů úspěšně završen a děkuji za to. Víte, v Čechách máme takové přísloví, že jedno schnilé jablíčko může nakazit celý koš zdravých jablek. A jeden neúspěšný investiční případ samozřejmě snižuje podnikatelskou důvěru. Ale to už máme za sebou a díky Bohu za to. Prostudoval jsem si velmi, velmi pozorně strukturu těch smluv, které dnes budeme podepisovat. Právě spektrum těchto smluv dokazuje obrovskou možnost širokopásmové spolupráce prakticky ve všech oblastech lidského života. Mimochodem včetně té, která zde byla zmíněna, jsme připraveni v případě zájmu poskytnout jako zbrojeřská velmoc Vietnamu veškeré potřebné vybavení a respektujeme to, že z našeho hlediska neexistuje pro tyto dodávky žádné embargo, žádná sankce a žádné bojkot. A tak to mezi přáteli má být. Ale nemůžeme se samozřejmě omezovat jenom na zbrojní průmysl. V těch podepsaných dohodách jsou například optická vlákna, sanitární keramika, již zmíněný hotel na pobřeží. Dohoda o spolupráci s naší nejúspěšnější nemocnicí v Praze. A tak bych mohl pokračovat dál a dál. Přál bych si tedy, abychom se řídili jedním krásným příslovím. Než abychom proklínali tmu, je třeba zapálit svíčku. A nám v naší vzájemné spolupráci se už podařilo zapálit velice mnoho svíček, podařilo se rozvinout mnoho úspěšných projektů a já věřím, že právě při příležitosti mé návštěvy učiníme několik dalších velmi konkrétních kroků přátelství, spolupráci a strategickému partnerství v mnoha oblastech. Co je nám platné,
když někam přijedete a ujistíte se vzájemně o korektních vztazích a pak zase odjedete. Já tomu říkám politická turistika. Smyslem skutečného přátelství a skutečného strategického partnerství je podepsat jasné a konkrétní dohody, které přinášejí prospěch oběma stranám. A to se za několik málo minut teprve stane. Děkuji vám za vaši pozornost. Và chúng ta tin tưởng mạnh mẽ rằng với sự quan tâm của lãnh đạo chính phủ hai nước, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và